Takže čau lidi, zdraví vás Freddy u našeho prvního let's play na hru Counter-Strike. Budou 15-minutový videa, musím předem upozornit. Budeme hrát mapu Fight Snow, takže se to pustíme. A nebo budeme hrát teda Fight Snow Denuke. Je to celku dobrá mapa. Budou teda nad 15-minutový videa, jak už jsem se zmínil. A teda ukážeme si Counter-Strike. Mimochodem nechci, aby budu točit nějaký Minecraft videa, let's play a tak dále. Nechci, aby tam byly nějaký takový urážky, že jsem debil, že mám hnusný videa a tak. Jo, mimochodem, je to deathmatch. Takže nevím, jak se mi tady bude víc, jo. Moc často to nehraju, jako hraju spíš ten Minecraft. Tak špatný to zase, sakra. Já zapl VHčka. No, takže se... Počkat. Jo, aha. Já hraju za teroristy. Proto mě to nějak nešlo do hlavy. Jo, takže sorry. Jo, mám mimochodem... budou i nějaký díly na to, jak si stáhnou VHčko a tak, jak tady vidíte právě. Tak ještě máme z 0 killů. Ne, to je můj. What? No. Tak teď mě zabil. What? No, jak to, že mě to nejde? Sorry lidi, mě to fakt dneska nějak nejde. Přitom jinak si je killem úplně na pohodu, nevím. Ty vole sole. Málem jsem ho lusknul. Tak to víte, no. Japonský server. What? Co to se mnou je, sakra? No. Kill. Jaj. Sorry za to VHčko, jo, ale... je bez VHčka jsem jakože docela machem. Ale jak říkám, 15-minutový videa, ani nevím kolik teď máme minut, ale 15 to ještě určitě nebude, to je na 100%. No konečně, jsem se rozehrál. Kill, yes. Jde to docela. Tak já to teď, ono jde hlavně o to, že já jsem to teď docela dlouho nehrál, takže. No. What? No, oni na mě šli dva, jo. Dobrý Maxi. Dej jich na mě 70 na jednoho. To není moc dobrý výkon. Ne! Mě jsem dal Bobs je tady docela killý, jakože. Jaj, sorry lidi, že tohle video bude blbý, jo, ale... Jak říkám, nehrál jsem to dlouho, no. Je mi to blbý, ale takhle stačit videa, když to nemám ani naskoušený nic. Wow. Tak to je ono. Wow. Yeah. Sorry, že nejsem tak dobrý jako vy, no, ale tak se stává.
What? Nějak moc jich tamhle. What? Oh, jenom 4 kily, jo. Tak to si ze mě děláte snad srandu, lidi. MySpace, ty vole. Víte, že mě to vůbec dneska lidi ani trošku nejde? No, takže naposledy mě zabijou, nebo já je a asi už to ukončím. Ty vole. No, nebo než mě zabijou, poslední kill. Oni mě stejně za chvíli se třásnou. No, tak jo, ten díl bych pro dnešek ukončil. Tak já ho ukončím tak, že čau.